Ahoj, vítám vás na lekci kytary s písničkou Johanka od skupiny Brontosauři. Vždycky jsem tuhle písničku měla ráda celý svůj život. Možná i proto se úplně stejně jmenuje moje dcerka. Zdravím, Johanko. No, písnička je určená spíše pokročilým hráčům. I kdybyste vynechali ten jediný bare akord, který tam je, mohli byste mít problém s rytmem. Ten jednoduchý není. Jsou